Nacházíme se na výstavě Poklady světové filatelie v Národním muzeu. Je to první filatelistická výstava v celých jeho dějinách. První známka vůbec byla vydána ve Velké Británii v roce 1840. Následovaly další země z Evropy i z ostatních kontinentů a v 60. letech 19. století se stalo módou tyto barevné papírky z dopisů odlepovat a shromažďovat je. Stalo se to módou v bohatých společenských vrstvách, byla to módní záliba i u dam. Postupně, jak se ukazovalo, že některých těch barevných papírků je méně a nemůže je mít každý, začaly se známky kupovat, prodávat a ukázali, jak může být něco nedostupné. Slavný červený Mauritius Post Office, vydaný na ostrově Mauritius v roce 1847, z původního nákladu 500 kusů se dochovalo 15. Tento exemplář roku 1864 byl nalezen v rodinné korespondenci na dopisech obchodníka s vínem, který z Bordeaux posílal zásilky na Mauritius. O necelých 20 let později už se vědělo o záhadných a nedostupných známkách Mauricia, takže paní Borchardt známku snadno prodala za tehdy směšnou cenu 100 franků, v dnešním přepočtu 5000 korun. Dnes ta známka stojí přes 20 milionů. Zde vidíme pozoruhodný sběratelský útvar, kompletní rekonstrukci tiskového archu první známky světa, která je nazývána Penny Black. Čisté Penny Black jsou dnes velmi vzácné. Tady to je rekonstrukce podle známkových polí označených AA až TL. Kompletně se sbíráno ve 30. letech 20. století. Autor této rekonstrukce musel dohledat známku po známce, políčko po políčku, s patřičnou písmenkovou kombinací. I v tehdejších dobách bohatého výskytu tohoto materiálu toto muselo trvat několik let. Mimořádně významnou součástí naší výstavy jsou exponáty ze sbírek partnerských klubů. Máme zde nejstarší dochovaný dopis přepravený první pravidelnou poštovní trasou. Zavedení této trasy na přelomu 15. a 16. století bylo takovou událostí v životě Evropy, že dokonce posla poštovního, který pracoval, přepravoval zásilky na této trase, zachytil na svém slavném měděritu Albrecht Dürer.